A na trávníku vítáme Františka Veselého. Nepostižitelný jako vlna v moři, nepolapitelný jako srna. To byl útočník František Veselý, hráč pro sešívané, srovnatelný snad jen s Pepi Bicanem. Muž, kterého z fotbalového stadionu nedostala žádná lidská síla. On byl schopný hrát za nás, za internacionály národního mužstva, nebo si říká, a ještě hrát za Amforu, že? Hrát třeba pátek, sobota, neděli v jeho letech. Svědčí o tom i tyto 2 dny staré záběry z Bíliny. Typovali byste tomuto prošedivělému mladíkovi 65 let? Žádné staré železo, jen dobře promazaný stroj. Jsem na tom kondičně velice dobře a váhu mám stejnou, jako když jsem hrával. O to větší šok dnes prožili jeho spoluhráči a fandové. František Veselý s největší pravděpodobností zemřel po mozkové příhodě. Výsledky lékařské zprávy budou až do začátku příštího týdne. My jenom víme, že zemřel klidně ve spánku. Možná nás to mrzí. Co se stalo? No to teda byl šok, no. Je to úplně jako dojalo. František Veselý za svou milovanou Slávii poprvé nastoupil v roce 1965. Poslední zápas se hrál o 25 let později. Z 920 zápasy byl rekordmanem sešívaných. Předkladem tady byl za námi v kabině a říkal, tak pokud si pojďte, musíme potom derby, že on to prožívá. Strašně to prožíval ten fotbal, myslím, že fotbal pro něj bylo všechno. Jeho hvězda zazářila i na mistrovství Evropy v Bělehradě. Tehdy byl jedním ze strůjců semifinálového vítězství nad Nizozemskem. Já jsem mu dokonce vážil, protože trošku to umím, takže on byl hrozně spokojený, tak jsme tenkrát, vím, že jsme experimentovali a dělali jsme ten pravý vídeňský řízek, on si hrozně chrochtal a chuchněl si. František Veselý se takto po míči už nikdy nevrhne. V myslích fotbalových fanoušků ale tento obrázek zůstane navždy. Zatleskáme Františkovi Veselému.